Co to sakra je? Zdar, lidi, já vás tady vítám pokračování z Mafie 2. Každopádně posledně jsme vyhodili do vzduchu hotel. Posledně jsme vyhodili do vzduchu hotel a teď nás tady čeká... co? Jo, počkej, já se musím ještě převlít, abych to zjistil. A tenhle oblek nechci, já chci oblek... jdu. Hej, Vito, dlouho jsme se neviděli. Jasně, dlouho. Co chceš, Henry? Drink, pojedeme mým autem. Henry, pozor, co se děje? Proč Henryho? To je jeho auto, jo? Takový špinavý, jo? Tak jo, tak v tom případě jenom jeho auto. Asi víš, že Clementa je mrtvý spolu se všema ostatníma. Poslouchej, Vito. Vím, že zatím stál Falcone. A mám strach, že zkusí zrušit, co z rodiny zbylo. A co já s tím? Jo, no. Hele, co se tebe týče. Je mi fakt líto, co ti Clemente udělal. Ale nakonec za to zaplatil, ne? Kašlu na tu starou svini. Ve skutečnosti bych stejně radši dělal pro Falcona. Takže říkáš, že se k nám chceš přidat? Jo, a jelikož ty pro něj pracuješ, tak jsem si říkal, možná by ses za mě mohl přimluvit. Jo, jasně, můžeme se za tebe s Joem zaručit. Díky, Vito. Máš to u mě. Tak jak jde život? Předtím nebo potom, co umřela půlka mých známých? Ten průser v hotelu. Náhodou o něm nic nevíš, co? Nemám tušení, o čem to mluvíš. To je sranda, protože Joeova kámoše na parkovišti někdo odprásknul. Tak jsem si říkal, že vy jste v tom taky. Joeův kamarád, o kom to mluvíš? Víš, ten malý smrad, který za Joeem pořád dolízal, jak se jenom jmenoval? Mikey, Mickey, jak se jen kurva jmenoval? Myslíš Martyho? Jo, to je ten kluk. Měl hlas jako zasraná požární siréna. Jo, o tom jsem slyšel. Takže si tam ten den nebyl. Víš to jistě? Hele, řekněme to takhle. Ten den jsme pro šefa něco dělali. Víc ti neřeknu. Víš co, ono je to stejně fuk. Ale uděláš něco pro mě? Jasně. Příště si vyber lepší převlek než ty zasraný přilepovací kníry. Poznal bych vás, kretény, na kilometr. Hele, mohli bychom už o tom přestat mluvit a nikdy o tom už nezačínat. S tím si nedělej hlavu. Udělal si, co si musel. Hele, napadlo tě někdy, že by ses měl líp, kdybys dělal něco jiného? Abych pravdu řekl, ani ne. Tohle jsem já. Tohle umím dobře. Jasně. A je z toho i víc peněz, než kdybys dělal taxikáře. Po tom průseru v hotelu jsem přemýšlel, jestli neutéct z města. Ale kam bych šel? Co bych dělal? Proto jsem přišel za tebou. To byla tvoje poslední naděje? Díky, hele, ale proč jsi šel za mnou a ne za Joeem? Jo, hele, Joe je v pohodě. Ale nějak nechci, aby za mě mluvil zrovna on, jestli mi rozumíš. Jo, tak to máš pravdu. To se mu nezdá, že by za ním mluvil Joe. My už jsme tady teda, takže Henry se vykecal a my to tady zaparkujeme teda. Já doufám, že Henry nemá nějaký blbej plán nebo tak něco. Vběhneme dovnitř, zjistíme co a jak. Halo? Ahoj. Hej, Vito. Máš pro mě ty peníze? Já vždycky držím slovo, ne? Tady máš. A neutrať to najednou. Díky. Kde je Joe? Byl tady, ale už odešel. Vypadal na sraně. I když v poslední době je nasranej furt. Nezazlívej mu to. Potřebuju si s tebou promluvit. O čem? Je to důležitý? Mám teď spoustu práce s Vinčím. Něco na nás chystá a my furt nevíme co a proč. Musím to nějak pořešit. Myslím, že bys to měl slyšet. No tak jo, ven s tím, ale rychle. Hele, zavolal mě chlápek, který ho dobře znám. Má strach, není si jistý, jestli půjdeme po zbytku Clementeho chlapů nebo ne. To je dobrý. No co já vím, šéf zatím vůbec nic neplánuje, pokud neudělají nějakou blbost. Fajn, ten chlap se mě zeptal, jestli by pro nás nemohl pracovat. Jo? Kdo je to? Je to tvůj kámoš? Dělal jsem s ním pár věcí pro Clementeho, vyzná se. Jo, fajn, řekni mu, ať se zastaví. No, prostě, on už je tady. Jo, tak jo, jdi pro něj. Eddie, tohle je Henry Tomasino, Henry, tohle je Eddie Scarpa. Pane Scarpa. Neříkej mi pane Scarpa, kámoši mi říkají Eddie. A posaď se, Henry. Takže, Vito povídal, že se k nám chceš přidat. No, jsem teďka bez práce a nechci dělat problémy kvůli tomu, co se stalo. Jo, to bereš dobře. Nejdřív mi ale něco řekni, Henry. Plánovali Clemente s Vinčem společně něco proti naší organizaci? No, já do toho ale většinou nos nestrkám.
Ale jednou jsem byl s Lukou Gurinem u Lea Galanteho a Luka pořád povídal něco o tom, že Falcone jede v nějaký špíně a že by se s tím mělo něco udělat. Myslím, že se proti vám snažil poštvat Vinciho. Ta svině. Určitě mluvil o drogách a přitom v tom celou dobu jel sám. Věděl, že je Vinci totálně proti. Nejspíš staříka pěkně oblbnul. Tak proto se na nás chystají naběhnout. Takže udeříme jako první. Znovu? Hele, když nebudeme jednat, Frank nás předběhne. Nejdřív se musíme zbavit Galanteho. Bez něj je Frank v prdeli. Leo? Nechtěl jsem tě do toho strkat, ale nemám nikoho, kdo by dokázal takovou práci zvládnout. A teď si říkám, že by to byl skvělý způsob, jak bychom mohli vyzkoušet tady Henryho. Tak co, Henry? Troufáš si? Pokud to znamená, že mě pak přiberete, určitě. Přesně tak. Postarej se o Lea. A co ty, Vito? Fakt bych byl radši, kdybys šel s Henrym a postaral se, aby šlo všechno hladce. Nemusíš ho oddělat. Prostě tam jen zajedeš, počkáš, dokud to Henry neudělá, a pak se vrátíš. Ale pokud se ti to nelíbí, můžu říct někomu jinému. Co ty na to? Promiň, Henry, ale tohle nemůžu udělat. Leo pro mě byl v lapáku jako táta. Jo, je mi to jasný. Tak se o to asi budeš muset postarat sám, Henry. Jestli chceš, najmi si nějakou pomoc, ale musíš to udělat tak, aby nás toho nemohl nikdo podezřívat. Leo bydlí v Highbrooku. Jasně, neboj se, udělám to dneska. Tak jo, v tom případě radši rovnou běž. Naschle, Eddie. Je fajn, že si ho sem přivedl. Pokud to posere, nebudou to moc připíchnout na nás. Nemyslím si, že to Henry posere. To je dobře. No, Vito, jinak pro tebe nic nemám, tak se stav zítra, jo? Jo. Měj se, Eddie. Čau. Takže dostali jsme prachy a musíme okamžitě za Leem. Jakože fakt okamžitě nutně ho rychle, kámo, tak tohle vypadá jako rychlá kára. V tom případě tohle si berem, má to 4 zámky, takže to bude opravdu rychlá kára. A musíme strašně rychle za tím Leem. Jakože fakt rychlovka, kámo. Doufám, že to auto pojede aspoň trošku. Vypadá to, že by to možná nějaký tuning i mohlo mít. No trochu to jede. To bychom možná za Leem to mohli stihnout eventuálně včas, než tam přijede Henry a Kilneho. Tak to máme daleko za tím Leem. Doufám, že to není nějak extra daleko, že tam budu celkem rychle. Ale ten čas ubejvá kurva rychle. Kámo, já to vůbec neumím řídit. Už mám polovinu času v prdeli, vůbec si nejsem jistý, jestli to zvládnu. Ale ten čas mě se vůbec nelíbí, kámo. Do prdele, proč to driftuje, ale úplně na špatnou stranu. Potřebuji za tím Leem, jeď! Možná, že kdybych neboural, tak jsem to stihl. Do prdele, těsně předtím! Že na druhý pokus jsem si tady vzal cabrio, rychle jsem si skočil do auta, vůbec jsem nepáčil zámek, aby to bylo co nejrychlejší, kdybych náhodou se někde vysekal, abych měl dostatečnou rezervu, každopádně se fakt jako snažím jet to co nejčistěji bez žádných záseků, i když teda párkrát jsem narazil, jo, na tom autě to nevidět, ale už jsem tady zaplať pambu a dokonce i s časovou rezervou, takže musím okamžitě za tím Leem. Takže dělej, Leo, Leo, teď to stíhám. Leo! Leo, seš tady? Jak se sem sakra dostal? Vypadni, nebo ti tuhle bouchačku jazím do říči! Leo, schovej to jsem já, Vito. Vito? Co tady sakra děláš? Mohl jsi nejdřív zavolat? Leo, není čas na keci, musím tě rychle dostat pryč, jdou po tobě, pojď! Co? Pojď nahoru, Vito, tahne mi na nohy. Chceš drink? Cože, jestli chci drink? Co za skurva blbneš? Okej, tak co se děje? Falcone tě chce zabít, chlapi jsou na cestě, musíš rychle vypadnout. Proč? Proč bych sakra měl? Falcone se dozvěděl, že na něho Vinci něco chystá, protože mu Clemente nalhal, že Falcone jde v drogách. Nalhal? Vito, Carlo Falcone jede v drogách, všichni to vědí. Clemente se mu do toho snažil nadspat a tak se ho Falcone zbavil. Teď se chce zbavit i nás, než půjdem proti němu. Jak to víš tohle? Mám své zdroje. Tak proč jsi sem přišel? Proč? Proboha, ty seš tak senilní, no protože tě chtějí zabít, sakra! Přestaň mluvit, oblíkni se a zmizíme! Proč se nezbavíme té gorily, kterou na mě Karlo poslal? Máme výhodu. Nebude vědět, že na ně čekáme. Ne, tohle nemůžu udělat. Já toho chlapka znám, doporučil jsem mu na tuhle práci. Cože? Ty jsi najal chlapa, aby mě oddělal? Ne, tohle to nemám čas vysvětlovat, každou chvilku tady bude. Fajn, počkej. Já se oblíknu. Už je tady, sakra. Do prdele, Henry mě tady nesmí vidět, musíme se schovat dřív, než přijde nahoru. Ty vole, dostaň se Leem z domu, kámo, a jak se mám asi dostat z domu, vole, mám se tady někam do piči, vole, schovat, nebo, kurva, už jdou, do piči. Co tady sakra děláš? Henry, klid, schovej tu bouchačku a pošli ty chlapi pryč, všechno ti vysvětlím. Chlapi,
Počkejte na mě venku. Pokud do 5 minut nevylezu, vraťte se. Sedni si. Co se tady sakra děje? Hele, Henry, Leo je můj kamarád, víš? Pomáhal mě, když jsem byl ve vězení, zachránil mě život a díky němu jsem v rodině. Nevěděl jsem, že ti na něj dá Eddie kontrakt. Musel jsem ho varovat, chápeš mě, ne? Musíš pochopit, že já si nemůžu dovolit tohle posrat. Když nechám Lea jít, bude si Falcone myslet, že jsem to posral schválně a oddělám. Sakra, Henry, jsem tvůj kamarád, udělal bych pro tebe to samý. Tohle nemá s kamarádstvím nic společného, Vito. Tohle je biznis. A když to podělám, skončil jsem. Nemůžu ho nechat jít. Přijal jsem kontrakt a musím ho splnit. Ale jestli se nechceš dívat, běž. A neboj se, nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hele, Leo mi řekl, že tohle všechno začalo jenom proto, že Falcone jede v drogách. Porušuje pravidla, chce se zbavit každýho, kdo o tom ví. No a co? Pravidla dneska neporušujou jen Frank Vinci a tady Leo. A to nejsou lidi, kterými platí. Vito, díky za všechno, ale teď běž. Prožil jsem si dlouhý a dobrý život. Nemá smysl, abys riskoval krk jen proto, aby si stařík užil ještě pár let. Ne, Leo, musí přece existovat. Vito. Běž. Promiň, Vito. Nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hlavně, ať tě nikdo nevidí odcházet. Tohle mám u tebe schovaný, kamaráde. Cože? Nazdar. Leo. Chceš ten drink? Co se sakra stalo? Dohodl jsem se s tvým kamarádem. Zmizím. Tady už pro mě stejně nic nezůstává od doby, co zemřela manželka. A na penzi chci jít někam do tepla. Nejdřív musíme vypadnout. Ty vole, já jsem myslel, že ho jako Henry fakt oddělá a nakonec ne. Hele, co tady máme za auto? Máme tady Jeffersonku, ale tu už víme, jak jezdí a máme tady tohlensto. S tím jsme sem aktuálně přijeli, ale furt si myslím, že bude jednodušší brát tohlensto. Jede to líp jak ta Jeffersonka. Pane Vito, teď bych ti byl vděčný, kdybys mě zavezl na nádraží. V tomhle městě bylo fajn, ale je na čase rozloučit se. To tam budeš pijat. Na to si vsaď. Radši budu živý a v pyžamu, než mrtvý a v kvádru. Řekneš Frankovi, co se stalo? No jasně, ale neboj se. Nezmíním tvoje jméno. Už tak budeš mít spoustu starostí. Díky. Víš, celý se to tak nějak rychle zkomplikovalo, Leo, víš? Co jsi čekal? Že budeš přísahat, vezmeš si hezké kvádro a pak to bude jeden velký večírek? Karlo byl vždycky mizera. I na lidi v tomhle biznisu. Varuju před ním Franka už roky. Tak a co uděláme teď? Já zmizím a nechám věci běžet svou cestou. Sednu si na první vlak do Lost Heaven, zavolám pár lidem, pořeším si své věci a pak vyrazím na letiště a zmizím do teplých krajin. Zítra touhle dobou budu sedět na pláži a popít nějaké to ovocné pití s papírovým parablíčkem. Pokud mě chce Karlo zabít, tak nemá smysl tady zůstávat. Jinak brzo dostanu vstupenku do márnice. Není to trochu drastický? Ne, stejně jsem chtěl odejít na odpočinek. Až budeš v mém věku, Vito, připadnou ti všechny tyhle intriky trochu zbytečné. Frank se nikdy nemění, on je rváč. Dneska poslouchá mladé horké hlavy, které mu říkají to, co chce slyšet. Pokud si chce hrát na šerifa a jít proti Karlovi, může to udělat i beze mne. Jen je mi líto, že ses do toho namočil. Bylo to moje rozhodnutí, Leo, jenom se trochu urychlilo. Kromě toho, co bych sakra dělal, že makat do doku jako můj fotr. Mě tohle říkat nemusíš, kluku. A co plánuješ ty, Vito? Jsi v tom namočený až po krk. Fajn, jsme tady. Díky za všechno, Vito. Jen mi slib, že už nikdy neuděláš takovou blbost jako dneska. Riskovat takhle život, jen aby mohl starý dědek smrdět na světě ještě pár let. Tak si užij dovolenou, dědo. Takže dětka jsme zachránili, tam bude moc smrdět na té pláži a pít si tam teda to ovocný pitíčko, jak říkal, s paraplíčkem.
A já teďka valím zpátky domů. Dream. A takhle se stylem zaparkuju k baráku, to jste jakože neviděli, jo? A jdu domů. Co tady děláš? Vito, nevím, co mám dělat. Nemůžu se vrátit domů. Už ho nechci nikdy vidět. Co se stalo? Vidět koho? Erika. Tvýho manžela? Pije. A pořád někde flámuje. Hej, on tě bije? Ne, ale někoho má. Vím to. On tě bije? Někdy. Skurvy, syn jeho zabije. Ne, Vito, prosím, neubližuj mu. Jen jsem si říkala, jestli by se s ním nepromluvil, tebe bude poslouchat. Kde? Nevím. Má kamaráda, který bydlí na River Street. Většinou pán, bývá všechno to... bude v pohodě. Poslouchej, hele, až se budeš cítit líp, běž normálně domů, já si s Erikem promluvím. Pokud ta svině nepřijde domů a neomluví se ti, tak mi zavolej. Bude seka dobrot. Dobře, Vito, ale prosím, neubližuj mu, prosím. Je, neboj se, jenom mu trochu domluvím, víš? No tak tohle to ne. Aby mi nějaký chuligán mlátil ségru, už je přes příliš. Takže já si tady vezmu svoje zupa auto, dobře, tak nevezmu si tady svoje zupa auto. Tohle musím zaparkovat. Ale opravím si auto, mám tady ještě něco na opravu. Okay, hele, tady něco na opravu. Jo, to je to naše nejrychlejší, že jo, to si vemu. A jedeme za tím Nimroidem. Mě nikdo mlátit ségru nebude, kámo. To je jako fakt ne, tohle jsi posral prostě. To ti říkám já, vole. Teď jsi podepsal ortel, kámo. Takže tady někde bydlí, jo? Ty budeš mlátit ségru, jo? To je normé party jak svině, vole, tady chrápe na schodech, vole, bordel, kurva. Hej kámo, tak takový sousedy bych normálně chtěl mít. To co je to tady do píči, vole? Co se to tady do píči děje? Prochoď, to je ten sráč. Erik je v kuchyni, zlato. Jo. Myslím, že tam něco dělá. To je sráč. Eriku, co si kurva myslíš, že jako děláš? Nemám čas, jasný? Táhni. Myslím, že bys neměl mít čas, protože se máš starat o svou ženu, debile. Já tě naučím mlátit ženský. Já přesně, já tě naučím mlátit ženský, ty sráči jeden. Hajzle jeden hnusnej. Na! Považuj tohle za varování. Ještě jednou se dotkneš mé sestry, ty svině, já tě zabiju. Je ti to jasný? Jo. Od téhle chvíle budeš sedět doma, nebudeš chlastat, nebudeš fetovat a budeš se kurva starat o to, aby byla šťastná. A jestli se jednou dozvím, že není šťastná, tak si tě najdu a skončím to s tebou. Je ti to jasný, ty hajzle? Jo. Fajn, večírek skončil. A s tímhle chlápkem už žádný další večírky nebudou. Je vám to jasný, pokud nechcete, abych se vrátil a zpracoval ručně každýho z vás. Dobře to tam vyřešil. Doufám, že mě nikdo nepodělal auto. Jo, dobrý, je tady. Mají štěstí, ještě že se tady nekrade, kámo. Zase jako nemá smysl jet zbytečně rychle, víš co, aby jsem si nerosekal auto. Protože teďka, když prší, tak se to smeká daleko víc. Takže jsme doma a teď tak nějak ani nevím, co nás čeká a nemine. Takže zase někdo telefonuje, kámo. To je nekonečná mise tohle, to ne? Vito, tady Francesca. Erik přišel domů celý zmlácený. Říkal si, že mu neublížíš. Asi se s někým porval, víš? Táhnul to s hodně špatnou partou. Za všechno se omluvil, Vito. Slíbil mi, že na mě bude hodný. Už je to všechno v pořádku. Tak ho nech na pokoji, dobře? Jasně, jak chceš. Ale jestli na tebe ještě jednou sáhne, zabiju. Poslouchej se, Vito. Já už opravdu nevím, kdo vlastně jsi. Víš co, radši už nám dej pokoj, dobře? Nech nás na pokoji. Tak jako ti jebe, nejdřív po mně chceš, hej, abych ty vole mu něco udělal a pak ty vole si stěžuješ, no tak co to je do píči, vole, nemám komu zavolat, no tak ségro, tak si vole fasuj do prdela třeba. Můžu se tady převlíknout, to už ono to stejně nemá význam, protože jdu spát jakoby že, takže fajné, ok, super, takže lehnout si na postele, jdeme spát. Zapalte to! Do toho! Ty italiánská kundo, schoř! Můj barák, kurva můj barák! Si nejsem jistý, jestli jsem vyskočil pravým oknem, kterým jsem měl. Někde si musím ukrást auto. Běž. Hele, asi už jsem jim utek.
tady rychle šlohnu auto. Kámo, to jsem nebyl já, vole. Ty vole, já se o půlnoci zbudím a hned mě tady chce každý zastřelit. Kámo, se nemůžeš ani v klidu vyspat, aby po tobě nešlo celé město. Tohle to je moc. Tequila. Tu. Teď si musím jít postižovat normálně Joe na ramínko, protože chápeš. Týpci mi zapálili barák, všechno, na co jsem si těžce vydřel prachy. Mám nulu, ty vole, děláš si prdel, vole. Měl jsem 12 litrů a všechno je v píči. No tak to si musím jít poplakat k Joe na ramínko, to jako fakt musím. Kámo, všechno v hajzlu, úplně všechno je v hajzlu, vole. A nevím, co ti na to můžu říct víc, uhni, dětko. Držobo, zapálili jste mi barák, čuráci, zmrdí, nemám rád lidi. Otevři, dělej. Joe. No tak Joe, kurva, neříkej, že nejseš doma. Hele Joe. Sakra, doufám, že nejseš ožralej, odevři. Klídek, už jdu. Dělal jsi zgrilovačku ve spodňárech? Jo, můžu dál? No jasně, něco ti naleju. Co to kurva? Pěkný, že jo? Co se to tady sakra stalo? Kapku jsem to tady vylepšil, co ty na to? Je to... no, jiný. Že jo, zdobil jsem to sám. Tak co se sakra stalo? Na, vem si to. Ti zasraní Irové. Co s nima? Co udělali? Chtěli mě zabít. Cože? A spálili můj barák na popel. Ale kurva. Tak co budeš dělat? Chceš si to jít s nima i hned vyřídit? To sakra chci. Fajn, dej si voraz, napij se, já zavolám pár lidem. A hele, koukni ke mně do skříně, pokud teda nechceš dělat vendetu jen v trenkách. Díky, už jsem se bál, že se nezeptáš. By bylo docela dobrý jim to tam mít rozdat, tyjo, v trenýrkách a pyžámku. No tak poléz. Jediný, co mi řekneš, jo, no tak poléz. Fajn, já ti tady ukradnu auto teda. A odměnu. Jak běží. Dělej, hejbni zadkem, Joe. Tak jo. Slyšel jsi o Irčanech poslední době něco? Ne, nic. A proč? Irčani si našli novýho šéfa, jmenuje se Mikey Desmond. Pár dalších otrapů se mu ten plat snaží zabrat, tak chce všem ukázat, že to myslí upřímně. Co to má sakra společného se mnou? Brian O'Neill, byl to Desmondův bratránek. Sakra, to mě mohlo napadnout. Vsadím se, že teď sedí v té jejich díře a řechtá se jak vosel se zbytkem těch svých skurvených vypatlanců. Tak tam vlítneme a postaráme se o něj. Takový je plán. Nejspíš jich moc nezbylo, takže já bych tam rovnou vlítnul. Překvapit je, až se z toho poseru. Ten plán se mi líbí. Zasranci, spálili mi skurvený barák. Chlídek, za chvíli jsme tam. Do prdele, budeš potřebovat bouchačku. Jo, jestli máš nějakou, tak by se hodila. Jestli neumlátím ty buzeranty holejma rukama, je to uprdele. Někde by tu měla být. Tady, na. Díky. Tak co, Joe, už se zvykacál, jako fakt? Teď už nic neřekneš, jo? Celou cestu ti jede huba a teď už najednou si ticho. A my už tam stejně skoro jsme, takže... to je chodě akorát... Jsi šlečet? Už jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debil. A kurva, ty... Ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Tak už se začíná kropit docela natvrdo. Jo, zabij tu svini. Ještě jeden tady někde musí být, ještě jeden. Můžu si tady dát pívko, protože to pívko mi, vole, doplní životy. Jo, to je dobrý, ty vole. Ještě se mohl vykrást kasu, kámo. Zmrdi skurvený, vole, já vám dám vy čuráci, vole. Hej, v tom autě je mnohem víc, honem než ujedou. Proč řídit? Jdi do prdele, fízle. Rozumím. Policista zasažen! Zastřelte to svíj! No tak nic, vypadneme. Fajn, stejně co bude. Tak to by bylo, ne? Jo, ale barák mi to nevrátí. To bude dobrý. Biznis jede, za chvíli budeš mít prachy na novej. No to sakra doufám. Tak jo, pojedem domů. Nebude ti vadit, když se natáhnu na gauč? Můžu pro tebe udělat víc, vem si tyhle klíče. Jsou od Martyho bytu. Snažil jsem se to prodat, ať můžu dát jeho máti nějaký peníze. Než najdu kupce, můžeš tam zatím bydlet. Tak teda dík. Mě neděkuj, kámo. Seš moc starý, abych tě nechal chrápat na gauči. Navíc je Fungl novej. Nechce, abys mi ho zasral. Martyho byt je v Oyster Bay. Tak co, už se cítíš líp? Ani ne, to, co jsme tam udělali, nestačí ani z poloviny. Hej, to, co schozelo, to byly jen věci, Vito. Jenom věci?
Hej, to byly moje věci, Joe. Proč si myslíš, že vůbec dělám to, co dělám? Abych si mohl kupovat věci. Hadry, káry, děvky, baráky. A co? Jsem zase na nule. Všechny moje prachy byly v tom zasraném baráku. Slíbil jsem si, že už nikdy nebudu chudej. A nakonec je ze mě zase chudá kostelní krysa. Jako můj fotr. Do píči! Hele, já tě chápu. Neboj se, něco vymyslíme. Za chvíli se zas postavíš na vlastní nohy. Ty furt musíš všechno vidět optimisticky, co? Jseš na červený světla alergický, nebo co? Nejsem na ně alergický, to jenom ty tady celou cestu maleš. Ale tady nejsme na závodech. Neřvi na mě, spěcháme. Já musím nasranej, ty bys nebyl nasranej, Joe. Když Joe, ty jsi vlastně tak jednoduchý, že tobě to ani nedojde vlastně. Tak jo, uvidíme se zítra. Měj se, kámo. Ten dnešek mě mrzí. Že je fajn, tak já ho tady takhle vyhodím a jedu teda tomu Martinu. Nebo do toho našeho bytu teda. To Oyster Bay. Jo, tady doleva. Ano, takhle přesně, ne? Co to tam jede za dětka? Ještě to do mě poslali policajti. To jsou hrozný prasata, tyjo. Kámo, proč jedeš do protisměru, ty blbče? Já počítal s tím, že pojedeš rovně. Počkej, já už to přejel, já jsem Lojza, já tady celou dobu si prohlížím město, že tuhle část tolik neznám. Najednou jsem to přejel, tak moment. Tady někde zaparkuju, teda v tom případě, vylezu z auta. Ten voblek, ty vole. To je ale skurvená díra. Sakra, škoda, že nemám prachy na hotel. Hele kámo, lednička, taková stará, má tady jenom kolu, nebo co to je možná, jo, kola. Tak to je super, no, tady se ani nenajím, brácho, víš co, tady vůbec nic není. No nic, no, tak to jsme dopadli teda fakt super, no, dámy a pánové. Barák nám zapálili, všechno v píči. To by bylo z tohohle dílu všechno, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, po případě odběr, kdo nemáte, no a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.